Čau. Počkej, ne, proč to také to? Ještě všichni to potřebuje. Ticho. Do kamery. Já jsem v klidu, fakt. Já jsem nedělal. Staneš tady s Klárkou? Já jsem si dělal celou. Danek, čau. Čau, Gabčo, budeš mi chybět. Jo, ty mě tady. Dejte mi mobil, ať mi do toho Nechceš to najít potom na autobusách? Kolik jdeš? Po 12:30 Danek. Na autobusák. Ty mi dáš to pojď 6 na autobuse. Danek, řekni něco po 12:30. Jo, ne. Že to nevymyslel si, vole, co je? Já jsem to počítal. Počkej. Jde na autobuse. Já už musím jít. Počkej, daj, my jdeme s tebou. Jo, no. Ale to já tady mám dost. Tak pojď. Daj mi prosím tě stůj a nehybej se. Danek, čau. Čus, Danek. Danek, čus. Tak stůj. Danek. Čau, Filip. Jdeš Čus. A budeš pasovat na autobus? Já musím obejmout. někam s tebou pojede. Máš průkazku, máš průkazku. Hej, já vás tady zamknu, jo, tak jako dejte na to pozor. Ne, dej to Klárce, na její nás přesliva. A já? A Kapča. Já nejsem, já fakt Já nejsem. jsem trošku Fakt se ne. tady stočím, ale ne, já věřím těm dvou a nikomu jinému. Počkej, dám. Gabči, ne. Gabi, ty jdeš taky? Ne. Kdybych to spal, měl jsem všechny 3 věci. Mohl jsem, no já jsem... Kuba, kam jdeš? On jde na bus. Na bus. Ty už jdeš, Kuba? Jede, tak já půjdu s ním a oni potom půjdu se na autobusák, ne? Deniso! Tak čus, Kuba, čus, ty vole. Čekáš na mě? Ahoj. Denny? A oni jede autobus až ve 22:50. Ahoj, Kubičku. Ahoj, Kubičku. Čus. Počkej. Ty bereš. Chuťový. No dobře, ahoj. Ty vole. Myslíš, že ti zase dojde. Já nevím. Tak a když se mě někdo střízlí. Vážně, že to. Počkej, Je to střízlivý. Ne, jdem západu to schválně. Co je? nemá s váma fakt nima, někdo jdi s nima. střízlivý? Já, Ale zpátky. Ale Kuba měl 4 půlky Božkova, s nima vadí. 2 piva a střízlivý. Jdi s nima vadí.